E tam vidieť, ja neviem. Tady kotí. Nemá kot. Tá. Kot. Tady kotí. Kde ja ho nevidím? Tu kotí. Kde tá kot učí? Brum, brum, brum. Neházej to tam. Eduarde. Eduard. Koukej se na mě. Medvěd, bír, bear, medvěd. Kvěk, a kvěk, a kvěk, tu kvěk, a tu kvěk. Zmateně líto. Jo. Úplně. Nějakej nováček. Kvěky. Kvěky.